Populární rocková, popová a muzikálová zpěvačka Bára Baziková míří na Vodní hrad v Budyni nad Ohří. V rámci letošního ročníku divadelního léta se zde její koncert uskuteční v neděli 19. srpna od 17 hodin. Předprodej vstupenek probíhá na Ticket Art, Ticket Portal, Go Out a Comedy Production. Více informací na www.comedyproduction.cz.